Je smutný, že to nezačal už to měl udělat guvernér Texasu dávno. Aspoň, že teď teda se snaží aspoň v tom Texasu toto zastavit a zabránit. To, co on může, že jo, použít texaskou národní gardu, případně státní gardu, kdyby náhodou federální vláda mu sfederalizovala a převzala velení nad národní gardou, tak tam, že jo, dělá ostatný dráť. Mě to hrozně připomnělo Pákistán, jo, tam když muslimská svoloč prostě hrozilo, že budou linčovat pákistánský parlament, vládu, nejvyšší soud, v té stejné čtvrti jsou potom i ambasády, právě to oddělili od Islamabadu lodníma kontejnerama, dva lodní kontejnery na sebe, tím takhle ta policie, protože z druhé strany byly vysoký a zarostlý kopce, ale z města to vedlo prostě jakoby v jednom směru, tak ty několik hlavních silnic, které z města vedly právě do této zóny těch vládních budov, policie izolovala a ochraňovala lodníma kontejnerama.